Zdar lidi! Dneska vám ukážu cviky na hamstringy, který můžete nebo budete muset využít v domácí posilce, kde hodně máte moc strojů na různý zakopávání a podobný blbiny. Jde to i bez toho. Věřte mi. OK, jako první cvik, který opět zdůrazním na hamstringy, je mrtvý tah. I zadní dřep. Všechny tyhle ty těžký komplexní cviky samozřejmě zapojují hamstringy, jížďové svaly a přední stehna. Takže i u těchto těžkých cviků se nejlépe budují hamstringy, protože jsou tam největší váhové možné použité kila. Myslete na to. Proto pořád tyhle základní cviky vyzdvihuji. Ale když už přijde na speciální, konkrétnější zaměření na hamstringy, tak sledujte, co vám dneska dokážu představit. Jako první si dáme klasický předklony, neboli mrtvé tahy s proplýma nohama. Je to jednoduchý, prostě máte proplé nohy, rovná záda v rámci možností a teď se předkloníte do nejspodnější polohy, jako když jste ve škole se snažili dát co nejníž ruce a hold vás nepustili dál hamstringy. Tak se předkloníte do polohy, kde vás to začne tahat, tam se pohoupnete a vrátíte se nahoru zatunutím noh k sobě a zadku. Tím zapojíte znova navíc tyto svaly a docvaknete je ještě o kousek více. Volte lehkou váhu, protože s těžkou váhou vás budou bolet akorát záda a určitě se nebudete dokázat soustředit na práci těch hamstringů. Takže proplé nohy, zpevněná záda, předklon těsně u noh, můžete použít jednoručky nebo obou ručku, to závisí na vás. Co do nejnižší polohy předklon, tam pohoupat, protáhnout ty hamstringy a s cvaknutím, pomyslným cvaknutím pat k sobě, zatnout hamstringy a zadek tím při pohybu nahoru. Nic víc, nic mín. Druhý cvik, který zmíním, je dřep v sumo postoji. Hodně lidí by to nečekalo, ale když si vezmete tyč na záda, rozkročíte nohy, dáte špičky od sebe, tak pomalu se začnete spouštět do spodní polohy, kde vás zastaví opět vaše mobilita, prostě vás to nic nepustí, tam vás začnou tahat všechny třísla, hamstringy a zadek, že se budete chtít počůrat. V té poloze se zastavíte, zahoupete si a opět pomyslným zcvaknutím pat a zadku k sobě při cestě nahoru docvaknete tyhle ty dva svaly nahoře, se zastavíte na sekundu a budete tak strašně mačkat zadek a hamstringy k sobě, že vám to bude opravdu zase nepříjemné. Zjistíte najednou, wow, ono to štípe, to je super, sakra, super cvik. Takže sledujte, jít rovně, jít dolů, tam až to začne tahat, se prohoupete a potom vystřelíte pomalu nahoru, pomysleným scvaknutím noh a zadku k sobě a nahoře zatnete opět zadek a hamstringy k sobě. Když nebudete scvakávat nohy, tak budete tlačit do země a scvakávat. Prostě budete se snažit. Zadek, hamstringy. Další, už lehce izolovanější cvik budou klasické zákopy. Můžete buď použít normální mašinu v posilce, když si lehnete a budete zakopávat. Cvaknete, když máte nohy u sebe, protáhnete v další poloze. Cvaknete, protáhnete. Váhu takovou, abyste to dokázali kontrolovat a soustředit se na hamstringy. U nás jsem to vyřešil tímhletím debilním lanem, neboli gumou, benchovou lavičkou a normální lavičkou. Prostě si to napnete a princip je stejný. Protnout, propnout a zatnout. A další cvik. Zákopy na stroji. Nejde o tom nic říkat. Snažit se kopnout se do zadku, pomalu nahoru a pomalu propínat dolů. Pomalu nahoru, zatnout, propínat dolů. U těchto cviků je podle mě důležitý jezdit pomalu, protože když budete jezdit rychle,
nedokážete se tak pěkně soustředit na práci toho hamstringu a budete cvičit kdo ví co, krom hamstringu. Takže dávajte střední váhy, kontrolujte pohyb, zatínejte, propínejte. Ještě tady mám jedno překvapení. Vezmete si boxovací pytel, vezmete si lavičku, kterou si zpříjemníte gumama, abyste si nerozbili nohy. A začnete se přitahovat a protahovat. Bude to strašný peklo, nebudete se vědět, jak se jmenujete, protože to je strašně těžký cvik, tudíž budete mít pořád ruce před sebou, abyste si nerozbili hlavu o zem. A prostě se snažíte předklonit a hamstringama se přitáhnout zpátky do vzduchu. Předkloníte, protáhnete, předkloníte, protáhnete, soustřeďte se na práci hamstringů a zadku a rozbíjejte všema možnýma způsobama, střídejte to, jak to jde. A jako poslední specialitu, kterou jste už viděli určitě hodněkrát u mě, a slibuju vám, přísahám vám, že žádný z těle těch cviků, který jste viděli, ani já teďka jsem vám ukazoval, se štípáním tomuhle nevyrovná. Bůh ví proč, protože je to možná volná váha, ale já prostě nevím. Vezmete si lavičku, díky kvůli stabilitě se opřete o sloup, vezmete si něco na tu nohu, nevím, co jde použít, pro vás na to připevní činky. Já tady mám baťoch v tom mini váhu, třeba jenom 4 kg, úplně to stačí, abyste to dokázali kontrolovat a jet pomalu. A propnete dole, zcvaknete nahoře. Propnete dole, zcvaknete nahoře. Perfektní štípání, budete v nebi, že jste našli konečně nejlepší cvik na hamstringy, který jste doteď dělali. Takže, to by bylo všechno, na hamstringy nezapomínejte. S hamstringama hodně záleží na tom, jak dokážete propnout a zmáčknout sval a nastavit se do takových poloh, kterou byste normálně nedělali, pokud to neznáte, ten různý pohyb, jako třeba to mačkání noh do země, cvakávání zadku a podobně. Hodně se při těchto pohybech zapojuje i jižďový sval, jedině dobře a to by bylo všechno. Určitě jsem na něco zapomněl, určitě jde vymyslet něco jiného. Nebojte se, zapojte mozek, využijte práci toho svalu a vymyslete si jakékoliv cvik chcete. Pokud jsem na něco zapomněl, nebo byste ještě chtěli vědět, máte nějaký dodatek k mý technice, která se vám nelíbí, nebo líbí, napište to do komentů, nezapomeňte se mrknout na moje stránky, sledovat mě na Facebooku, na Instagramu, dát odběr, dát like a koupit si třeba nějaký tričko. Mějte se hezky, cvičte like a superhuman, dělejte, co vás baví. Čau!